Dnes bude řeč o kopřivách. Kopřivy zná asi každý, každý s nima má nějakou tu zkušenost. Že je kopřiva léčivá, to je snad každému taky jasný. Používá se na čaj, jak v sušeném stavu, nebo v čerstvém stavu. Teď je začátek února, a na některých místech se dají už najít docela velký kousky kopřiv. No, takhle různě v těch starých stvolech. Tady se můžeme podívat. Tohle je skoro 2 metry vysoký starý loňský stvol. A když takhle zapátram, tak takhle pod tím bordelem se najdou mladý kopřivy. V únoru 5-10 cm není problém. Buď zalejt, udělat čaj, nebo se to dá povařit, udělat se taková zelená kaše, anebo si způsobuje spousty samozřejmě, nebo se dá trošku povařit, nasekat a udělat ta kopřiva jako špenát s dalšíma věcma, které najdeme, třeba s pampeliškou nebo s jitrocelem. Tady když na to mrknu, tak bych si dal, než bych nazbíral něco, ale nechá se najít i pod sněhem a za pár měsíců už tady budou zase 2-metrový kopřivy. Takže kopřiva, dá se říct, že nás provází celý rok a dá se najít a sbírat celoročně. V zimních měsících je to trošku problém, ale když si člověk dá tu práci a najde vhodné místo, tady třeba je vidět, že byla závěj, že bylo teplo, tak tady je kopřiv spousty. Jinak ve stonkách kopřiv jsou vlákna, dělali se z toho dřív látky, ale to si ukážeme až v létě.